Strana 20, cvičení 2, přečteme si zadání. Které těleso můžeme složit ze sítě na obrázku? Tak co to znamená složit ze sítě? Obrázek je zde, takže tohleto se jmenuje síť. A složit těleso. Jak bychom to mohli udělat? Když bychom to přesně narýsovali. Obstřihli, tak by nám vyšel takový velký trojuhelník, ale ten, kdybychom přehnuli tady podle těch čár a složili to takhle k sobě, tak by nám mělo vzniknout nějaké těleso z této nabídky. Takže, když se podívám na tu síť, vidím, že ta síť je složená ze čtyř trojuhelníků. Takže já už budu vybírá tady nějaké těleso, které má něco společného s trojuhelníky. Tady vidím dole podstavu kruh. Tohle to jsou obdélníky. tady vidím trojuhelníky, tady vidím trojuhelníky, tady jsou kruhy a tady vidím takhle trojuhelníky. Tak a teďka se Podrobněji podívám na ta tělesa s těmi trojuhelníky. No, vy jste už asi poznali, že tady je obdélník. Který, tady, který v té síti není, takže tohle také ne. No a tady a tady. A tady vidím dole čtverec, takže také ne. Takže D. Teď to ještě zkontroluji, jestli tady opravdu jsou jeden, dva, tři, čtyři trojuhelníky. Takže jeden trojuhelník je z D, druhý z D, třetí ta zadní stěna, která není vidět, a ta stěna, na které to stojí ta podstava, to je také trojúhelník 1, 2, 3 a ze čtyři. 4. Vybírám D, tato síť patří tady tomu jehlanu. Fajn, takže tohle je velice zajímavé cvičení, ale je potřeba proskoumat tu síť, no a potom se nám daleko lépe hledá to správné těleso.